Ahoj diváci, já vás vítám u dalšího dílu Crusader Kings 3 v sérii za rod Sigurdrů, který začal v Dánsku a postupně rozšiřujeme Dánsko. Měli jsme nakročeno i na Skandinávii, nicméně tam snad ještě během tohoto hraní dojdeme a bude to takovým, řekněme, takovým cílem. Asi jste si všimli, že hnedka začátek byl takový trošku jiný. Já pořád experimentuju s tou kvalitou obrazu tak, aby to kódování na YouTube neutrpělo takový ztráty, abych zbytečně nekódoval dvakrát. Takže jsem se rozhodl přepínat ty scény, včetně obrázků a dalších věcí přímo v OBS, v tom programu, ve kterém natáčím. Takže by to nemělo utrpět takovou ztrátou, takže tohle první video, řekněme, v uvozovkách první video, bude zase takový, řekněme, experimentální, jestli je ta kvalita lepší, měla by být, podle mě. Určitě mi dejte vědět do komentářů, já sám jsem zvědavý, jestli se povedl ten začátek toho nahrávání, potažmo teda ten konec, jestli se povede. Zatím si na to budu muset zvykat, ale mělo by to fungovat správně, takže nebudu to dál zdržovat, pojďme se na to vrhnout. Minulý díl jsme teda dokázali konečně zdědit Norsko a vyhlásili jsme na konci dílu válku s Sápmi, protože na Sápmi máme nárok implicitní, to máte tady, nebo respektive máme asi, jo, pressed claim, skrze naší rodinu, která tam nároky měla, takže proto jsem jim vyhlásil válku. I když je to teda rodina, tak to se hold prostě nedá nic dělat. A výhoda je potom v tom, že můžu vyhlásit válku Finsku a Finsku můžu vyhlásit válku vlastně o to podrobení. Takže by se teoreticky mělo podařit sjednotit Skandinávii. Tak, podíváme se jenom, co tady teda ještě máme. Jsou tady nějaký konkubíny, ale nevím, jestli bych jako nějakou z nich vůbec chtěl. 39, 46, tohle by možná šlo. OK, ale to naštvou asi hodně lidí. Aha. Jasně. Force my relative into blasphemous union. Aha. Tak tím bych si asi úplně nenaklonil tady Tosteho. Tohle radši nebudeme riskovat, snad tady třeba najdem časem nějakou lepší. Riksgory nás nemá rád, to je docela nepříjemný, ale to se holt nedá nic dělat. Imprison kriminálníků tady máme spoustu. No, bohužel to se nedá nic dělat. Teďka je důležitější teda postarat se o tu válku. A teď je teda otázka, co je tohle, Ruler of Finland. To je asi jeho spojenec. A není. Tak proč Finsko? Že by bojoval i s Finskem? No jo, je to tak. Tak tím pádem my bojujeme i proti Finsku. A až se na to podíváme. No, není to tady, ale Finsko je tam vlastně jakoby přídavek takovej. Což je trošku blbý, protože naštěstí Tatrus netrvá zase ještě tak dlouho, ale v tuhle chvíli je to blbý, to, že já pak obratem nemůžu vyhlásit válku Finsku. Takže to se hold nedá nic dělat. Já teda udělám jeden shromažďovací bod. Standardně tady třeba. Hle, a druhý přidám asi sem. Nevím teda, jestli
jestli je to úplně, úplně vhodný, ale mělo by to stačit. Uvidíme, kolik tam teda bude vojáků. Myslím si, že jsem se mohl podívat na to, kolik jich tam bude, ale... Ale vadí. No. Moc jich tam teda není. Všichni víceméně povstali tady. Což je takový blbý, no, ale tak jako pomůže to třeba zabírat to území tady někde na severu. Se ještě uvidí, jestli na to bude stačit ten počet. A tady já teda budu muset tu armádu nějakým způsobem přerozdělit. Takhle. Ještě a tohle taky. Tak. Po těch 3000 zhruba by to bylo. A teďka to tam budu muset postupně poslat. No. Takhle. Vy pojedete. To už bude takhle, takže budu muset přes vodu asi vzít to. Tak hele, jestli se nepletu, tak by to mělo být. A to je teda tady. Si zná, že tam zbývá poslední armáda někde. To je tadle. A tu já bych mohl poslat. Děláme se. 3000, 2000, no nic moc. Já do kytka. S měkkým i, ale. Do kytky. Takže pošleme ho do kytek. A já teďka nevím, jestli je to ta správná. Ne, tadle ne, tadle to bude. Takhle. Ne, jo. Tady do kytky. Tato armáda pak bude vlastně čekat na tuhletu ze severu a spojí se dohromady proti tomu Finsku případně. Takže tohle by mohlo být tak nějak všechno. Tohle to se porazí. Ani nevím, kolik má. 2500 mužů má, takže se nemusíme za stolik bát. Je vidět, že to má ještě nějakým způsobem přerozdělený. To, za což může asi to Finsko, si myslím. Ale samozřejmě se tím teďka nejsem úplně tak jistý. Tak, co se týče těch věcí, které tady vyděláváme zdrojů, tak na tom nejsme úplně nějak blbě. Takže, jasně, protože mě nemají rádi. Takže zdroje se vydělávají, bohužel teda ta pěta, nevím no. Myslím si, že co se týče piety, tak to bude na jiných vládcích, protože je potřeba sjednotit Skandinávii a pak se opravdu jako začít brutálně soustředit na tu víru a na tu kulturu, tak aby jsme byli schopni potom jít rovnou do feudálního uspořádání. To v tuhle tu chvíli prostě nejsem schopen udělat, protože to stojí strašně moc piety. Takže i kdybych chtěl, tak nemám šanci. Pořád jsem ve stresu, takže budu mít další stres. A nebo se ze mě stane opilec. A opilec je co? Stewardship minus 2, prowess minus 2. Ten stewardship by se hodil, no, ale tak co se dá dělat? Bohužel to znamená teda, že máme doménu navíc. Takže bych teoreticky mohl požádat manželku. To nepomůže. To je blbé. Tak počkat, takže asi struler necháme a
Co my teda máme? Chiefdom of Shiela, Chiefdom of tohle, Chiefdom of Lübeck. Chiefdom of Hel... My máme tohle. Což bych ale mohl dát... Podíváme se de jure. Kam to patří? To patří do toho Jamtlandu, takže... To je blbé, no. Protože já bych to potom chtěl dát tomu, kdo je v Jamtlandu. A to drží teďka. Tahle, takže bych pak musel dobít ten Jamtland právě. To znamená teda udělat Lübeck. Tady máme Slezvik a... Otázka je, jestli jsem schopný udělat založit Lübeck. Nebo Holstein, dobře no. Jo, jsem schopný ho udělat, takže to utratíme. A někomu to budu muset dát, no. Tak, nároky implicitní na to má, výborně. A tenhle ten je první v řadě, tenhle tomuhle bych to mohl dát. Takhle a takhle. Tak. Takže jsme vytvořili ten Holstein, takže tady je další taková ikonka. Samozřejmě to znamená to, že by teoreticky mohli začít bojovat tam mezi sebou. Nicméně není to zas až tak strašný. Že on, když máte hodně těch vazalů, tak je to potom nepříjemný. Když máte hodně velký území, jako mám třeba už teďka já, tak je to vlastně blbý v tom, že když se vám rozhádají ty vazalové, respektive když se zbouří třeba proti vám, tak je to potom dost nebezpečný. Je dobrý, že jsou tady docela zastrčený. Je to fajn, že odlákávám jeho armádu. Je dost možný, že mě tam porazí, ale to se holk prostě nedá nic dělat. To znamená, že bojuje ještě tady s těma. Jo. Ti mu teda taky vyhlásili válku, očividně. Finish Conquest a tady s Jamtlandem, jo. Takže je teďka ve třech válkách. Což je prostě nepříjemný, no. Blbý je, že my vlastně všechny ty války zdědíme. Samozřejmě já jsem schopný je porazit, ale... Tak. A pak ho bude učit. Kdyby ho učil náš Rixgory, tak by to bylo docela dobrý, no. Děla mě nemá moc ráda, takže asi dám takhle Rixgoryho. Co? Ja. Takže pak budu muset vylepšit vztahy ještě s Rixgorym. Snažím se teďka přesvědčit to z toho, aby mě měl radši. To je nějaký možná rebelové, nebo co to je, Sturbutland. Tady je teda taky nějaká... Nějaká armáda, to je Finsko, takže on se soustředí, koukám na Finsko. OK. To bychom mohli porazit. Měli bychom to porazit.
Škoda je, že tam je dřív, no. Tak, tohle se nám podařilo, minus 62. No, ještě budu muset zapracovat na tom, no. Že nás nemá moc rád Rixgody, to je sice škoda, ale... Nějak výrazně to nevadí. Tak, tady mi teda porazí těch 400 vojáků na severu. Což mi ale nějak zvlášť nevadí. Spíš jde o tu přípravu taky na Finsko. A... 1500, tady jsme teda vyhráli. A to je tady asi. Takhle. Tak, tady jsme ho porazili, tady ho taky porazíme. Zásadní vliv. Zásadní vliv na průběh té války nebo na to skóre to asi mít nebude. Takže uvidíme. Tak tady nás teda porazil, co se dalo čekat. Ale stihl jsem to zabrat, což je velmi dobrý. To jsem nečekal, že to stihnem, takže to je hodně dobrý výsledek. A patří sem, takže já s těmahle už můžu jet. Ne, já s nima jedu sem. To je sice malý území, ale tak každá trocha se hodí. Já to potom asi splitnu. Neudělám tam karpecíč, musel bych to objíždět. To je škoda. By mi tam zbytečně neumírali vojáci, no. Tak, Finsko už se stahuje, pravděpodobně si bude chtít osvobodit tohle území a poprat se s těmahle těma 16 stovkama. Což je pro mě výhoda. Tak nám teda do vězení, co tam je. Fíbl, no tak to nechcem. Čekáme, co se tam objeví zajímavějšího v nabídce později. Takže vy můžete jet do hlavního města už. Kdo se snaží zabít mýho šampiona? To je nepříjemné. Tak tady už teda umírají, protože nemáme supply limit. Nevím proč. Jo, jasně. Tam byla ta armáda někde tady ta asi. Máme to počítaný obojí dohromady, takže... Nepříjemná ztráta. Vstupujou až někam dopryč. A já si myslím, že se i vyplatí. A vyplatí to udělat. Takhle. Se tam ztratíme pár vojáků. Ale... A myslím si, že to je ještě přijatelná ztráta. Tohle potřebujeme dobít. Aby jsme začali nabírat zpátky jsme začali nabírat zpátky ten supply, to zásobování. Co tady teda máme? Social manipulation. Minus 9. Smaland. Odvážnější. No. Což se nevyhlo pozornosti našich dalších vazalů. Testuje moje limity. No, tak dáme ochutnat jeho vlastní medicínu. Uvidíme, jestli to vyjde. Takže... Weak Hook. A Sigurd druhý nás nebude mít rád. Gains, loses.
Jo. Díky respektu získáme 20 opinion, bohužel díky tomu, že cruel, tak 15 zase ztratíme. On utratí... Ne, já utratím 150 prestiže a ještě ztratí 15 dalších opinion. Dobře, no, tak to není úplně jako dobrý, ale... Jaký je mezi tím rozdíl? How dare you challenge King? No to právě úplně nechci. Steal his ideas. He shall task switch impossible to complete. All problems will be blamed on him. Takže buď ukradneme jeho nápady, nebo se teď budeme soustředit na další věci, které jsou důležitější. A nebo ho ze všeho obviníme. Ten výsledek je všude stejný. Očividně. Takže teďka asi tohle by ho hodně naštvalo, tohle by ho taky hodně naštvalo, takže tohle to je taková zlatá střední cesta. Nebudu zase radši získávat stres, to si myslím, že je zbytečnost. Takže zvolíme zlatou střední cestu. A uvidíme, jestli to v něčem pomůže. Tak. Tak co? Výborně. Takže na ní máme teďka Weak Hook. Má nás radši. Získali jsme 20 opinion. Což je fajn. Jsme aspoň v plusu, to je důležitý, aby jsme byli v plusu. Tak a já tuhle armádu pošlu sem, aby se jim doplnili zásoby. Tuhle armádu pak pošlu k těmhle 3000, aby se sjednotili. Je vidět, že na tom severu je to fakt peklo, co se týče toho zásobování. No. Mrknem. Tady jsme asi nikoho dalšího. Ransom. To jedno. Tak, máme to postupně. Ransom accepted, nějaký penízky z toho jsou, což je vždycky fajn. A... Kolik jsou tady? To jo, 1800 limit, no, to je strašně málo. To budu muset ještě rozdělit tyhle ty dvě armády asi. Co kdybych je poslal sem? Teď tady Finn není, takže já můžu udělat ještě tohle. A... No, já teda pojedu dál. To jsem přesně tušil. A je to ve výsledku lepší možnost, protože lepší volba, protože možná i budu schopný porazit. Co bych zkusil porazit tyhle? Tam by neměli ujet. Zase tím získáme nějaký skóre, takže to doplníme tady. Tady už se supplies doplňují, jak vidíte, což je super. A využiju tu armádu potom tady v té další provincii. Akorát to chce těch 80, aby to bylo aspoň no. Tak, tady teda už je boj v plném proudu. A ty frakce mě fakt začínají hodně štvat teda, ale protože, jak vidíte, tak tady lítá furt. Já to jako svým způsobem chápu, protože jsme nebyli zrovna hodný, ale sakra jako... Buď jako chtěj, nebo nechtěj, ne? No. Tyjo, tam umírá vojáků, to je strašný. No a to není jako reprezentativní číslo tohleto, jo? Ten výsledek bude jiný, ale vidím, jak to tam padá rychle dolů, tak... 200, nepletu se. 356.
hrozně moc. Hrozně moc. To uděláme takhle. No a tady už máme finskou armádu. Takže je na čase něco dobít a ukončit rychle tuhle válku. Tak, tady jsme vyhráli. Ta armáda tam zatím může zůstat stát. V hlavním městě jsme taky vyhráli. Super. A... no, to je přesně ten problém, že... musí se zase rozdělit ještě. A poslat teda tuhle tu napřed. Tahle se zatím bude doplňovat. Protože je hladový. A v případě, že by se snažil zaútočit, tak já to pak můžu někde doplnit. Mělo by to stačit. Tak, tady jsme vyhráli tady na severu. A s tím Jamtlandem to vzdal? Ne, ještě ne. Zajímavé. Tak, zatím to necháme takhle asi pravděpodobně. Když tady bude ale nízký ten limit, já je pošlu sem. A tyhle dvě armády já chci nechat tady. Protože se dost pravděpodobně stane to, že zdědíme válku proti Finsku a... To by nebylo úplně jako příjemný. A zároveň se může dost lehce stát to, že zdědíme válku i s Jamtlandem, takže se chci vyhnout případným potížím. Tak, tohle pošleme sem, tady je větší supply limit. Tak, against my champion. Ingrid, jo, naše sékra se snaží zabít našeho rytíře, našeho šampiona. 22. No, zavírat jí do vězení úplně nechci. OK, tak ji teda jenom odhalíme, asi nás nebude mít úplně ráda, ale odhalíme ji jako potenciální vražetkyni. Tak tady se to teď mele mezi sebou. Jamtland se Sápmi a s Finskem. Finsko útočí tady někde. Útočí na... co to? Jo, takhle, už jsem se lek. Uplant. Attacking. Aha, takže on si chce vzít Niland a prohrává. Aha. Tak proto my jsme tam takhle asi navezený do té války. Blbě. Co se dá dělat, no? Teď je to taková, to není ani švédská trojka, to je pořádnej švédský grupáč, protože... Vůbec netuším, co se kde tam teďka děje. Tak tohle sjednotíme. A je potřeba zabrat ještě nějaký provincie, no. Bez toho to zdá se nepůjde. Tak tahle armáda je doplněná, má zásobování dost. Máme tam i útočníka dobrýho, takže... tuhle armádu pošlem něco dobít. Tak vidíme, kam teda zdrhá. Tohle je nepříjemný, no. Finn tady někam cestuje a vůbec se mi nelíbí kam. Protože tohle by mi bylo schopný porazit moji armádu, což samozřejmě nechci. Kernové, ještě jak vidět, kde to je. Tak tebe nechci.
24 let, greedy, patient, ambitious. Finka. Koho tím naštvem? Tohodle. A jeho rodinu. Ježiš, ona je lunatik, tak to ne. Tak to nechci. Aha. My jsme zajeli královnu a furt mu to jako nevadí, jo? OK. No, sjednotí se tyhle armády a porazí se ta finská, no, tak to vlastně taky není úplně špatný výsledek. Ale je potřeba tam opravdu něco siege, 95%. Sakra. Tak, a kdo nás tady vyzývá? Můj vazal mě tady vyzývá na souboj. No. Tak co? To mě nebude mít moc rád. Nebo ne, počkat. My vazal, has arrived to talk with he tells me that I have been challenging people duels. Jo, aha, že můj syn teda jezdí po okolí a vyzývá lidi na duely. Což teda mu buď zatrhnu, a nakloním se tím toho vazala, nebo se jako naštve, zaplatím a můj syn získá Aspiring Blade Master, to je docela dobré. A bude dál teda vyzývat lidi, nebo ho vyzvu já sám. A v 93%, což je velmi pravděpodobný, bych prohrál. Může mě to zranit a ještě bude pokračovat a dám prestiž. No, tak to radši uděláme tohle. Zaplatíme nějaký prachy jako odškodný. Je to v pohodě, si myslím. Tak a chce to teda už ukončit rychle tu válku se sápmi, aby jsme věděli, co se tady kde všechno zdědí nebo nezdědí. Máme takhle. A povedu je já, protože tam je síč. Není to úplně, řekněme, chytrá volba, ale... 50, dobré. 50, výborně. 10, dobře mám. OK. Tady máme dál za 100. To je asi jeho syn, bych řekl. Dobré. Z toho zase něco vyděláme, aspoň no. Tak. Válku jsme vyhráli. So be it. Boom. 300 prestiže. Hlavně ale máme celý sápmy. Máme pořád 2 ze 4, to znamená, že jsme po něm zdědili jeho vazaly. Bohužel teda de jure to bude asi takový jako řádně jako chaotický, si myslím. Kolik je tady, tak já je můžu nechat stát. A teďka je teda nutný porazit to Finsko, no. Co se dá dělat? Tak, a sjednotíme je někde. Asi někde. 2500, 2300, 1200. Tady, kdybychom je sjednotili, tak by to bylo fajn. A tyhle dvě armády...
Pojedu. Sem. Respektive by mohli jet rovnou sem. Stejně pojedou přes vodu, takže... Ježišmarja. Takže tam není moc co řešit. Jde o to dobít jeho hlavní město. Bohužel to teda bude znamenat to, že s nima budu mít trus. Ale naštěstí nám moc dlouho ne, takže by to mělo být v pohodě. Tak a já se teda postarám tady o ty dvě armády. Bohužel asi bude schopnej teda to dobít. Jsem úplně jistý. A tryč. Jasně. Transfer. Jsem tady tohodle. Pod tohodle. Is already considering proposal from you. Aha, jasně, teď to nemůžu, protože propouštím vězně. Takže to chvilku potrvá. Co volby? Your son and your vazal. Player here, takže takhle. Nemám moc rád tyhle ty věci, co se týče voleb, protože jak jsem říkal, jak už jsem vysvětloval v těch jiných videích, je tam hrozba toho, že se budou pokoušet zvolit někoho, koho vy nechcete, aby zvolili, takže a to by bylo dost nepříjemné. Tak. Jak jsme tady na tom s tím 40 zásobováním? Minus 35, no zabrali toho docela dost. Si tam asi párkrát někde naběhli. Tak tady porazíme teda tohle. Což bude bohatě stačit na tu invazi do Finska, takže... Tak, šup. Musíme osvobodit nejdřív. Asi jako není nic moc. 61 let. Ne, díky. Alliance z Hajči. My brother and Vazal. Dobré. Nevím, jestli to teda přijme, spíš asi ne, ale... Jo, přijal, výborně. Tak... se postaráte teda o tohohle šupáka. A tady už jsme v jeho hlavním městě, výborně. Tak... Takže to už začíná vypadat dobře. Nevím, jestli si... Jo, stihli jsme ho tam, takže je to v pohodě. Tak je to dobré, myslím si, že už máme v podstatě vyhráno. Tak. Nevím teda kam se chlapec rozhodnul ustupovat. Ale nějak zvlášť mi to nevadí. Když jsem. A ty pojedeš. Potřebuji tu armádu takhle rozdělovat, protože opravdu ten supply limit je tady úplně děsivý. A tady se vlastně dá využít toho triku, který jsem říkal někde v prvních dílech, že když máte rozdělenou tu armádu takhle blbě někde na druhém konci kontinentu, tak vy když ho potřebujete přesunout na ten druhý konec, tak místo toho, abyste tam cestovali, tak vlastně můžete udělat to, že disbandnete all. Samozřejmě musí být na vašem území, na dobytým, takže to se jako nedá nic dělat, ale třeba tady tu a když se třeba nepohybuje někam, což teďka jsou v pohybu asi všechny, ale když nejsou v pohybu a zastavíte je, tak se dá disbandnout, normální disbandnete
a povoláte tu armádu potom někde jinde. Že vlastně dáte nový bod, bo všechny smažete, tyhle ty body, kde se shromažďujou ty vojáci, a dáte tam Raise All Army. A v tu chvíli vlastně ty, který vy jste dali pryč, tak vlastně povstanou na tom novém bodě, který vy jste určili. Trvá to třeba trošičku díl, ale když je mezi váma velká země, třeba jako tady Finsko, tak se vyhnete tomu attritionu, takže vám tam nepomřou ty vojáci, a jenom za cenu pár dní navíc, nebo i třeba měsíce, tak furt je to výhodnější. Takže cancer, naše žena má rakovinu, jo. Fuj. On je to fakt obrázek raka. No, to jako není vtipný, ale ten obrázek je vtipný. Drastic measures. To asi úplně nevyjde, no. Hele, je herbalist, tak by se měla rozhodnout správně, si myslím. Necháme to na ní. Vidíme. Jakou cestu zvolí naše žena? Tak, mohl bych to taky odpauzovat, tu hru, že? Takže tyhle dvě armády tady sedí teďka. Nebudou dělat nic. A podíváme se. Trus tam nahoře a jinak nic. Takže to vypadá dobře, že pak budu možná schopnej dobít Jamtland, ale teďka nemůžu, protože mám Raised Armies. No. Stejně bych je pak musel disbandnout, takže je to v pohodě. Tak, no a Finsko stejně už nebude mít asi moc vojáků. Myslím ještě splitnout. Tohle bych mohl splitnout taky. A dobít rovnou tohle vedle. Jo. A tady od jihu vlastně to dobiju s touhletou armádou. Enemy combatant captured. Výborně. To jsme ho zajali tady, předpokládám. Tak a no. Tohle. Pojedeš sem. A ty pojedeš třeba tady na hranice, tam je to celku fuk. No, konečně už máme i nějakou pozitivní pietu. Samozřejmě to není nic zázračného, protože jsme pořád, jak se tomu říká, hříšníci. Hříšní lidé země dánské. Takový novej nekonečný seriál tady. Naštěstí je dobrý, teďka vlastně se ukazuje, že i vlastně to, že se resetují ty věci, když váš král umře, tak se vlastně ukazují i jako pozitivum, protože když náš král teďka umře, nedej bože, já nechci, aby umřel ještě teď, ale kdyby náhodou se něco takového stalo, tak je vlastně dobrý to, že se to všechno vynuluje, takže ta pěta by byla v pohodě a měli by nás radši. Tak, já vůbec nevím, co jsem tady chtěl, ale Prestige and Dread. Children want to extra skill points. No, co já bych chtěl získat? Buď tady patriarch asi. Diplomacie a maršo. Vypadá docela dobře. A nebo diplomat. To je čistě jenom diplomacie. Independent ruler opinion plus 20 personal scheme power. No, vybrat tady právě něco. Něco dobrýho. Propose alliance with autumn marriage. Foreign affairs, title creation, cost. To je dobré. Tohle to je dobré. Že zvolím diplomata.
se tady teda jako dobře, no. Získal bych víc, když budu někomu posílat dárky, ale já nikomu dárky neposílám. Tak, tohle jsme osvobodili, takže můžou zůstat klidně někde tady. A je důležitý to teďka začít teda obracet pomaličku, no. Což znamená rozdělit tuhle armádu. A vzít tohodle toho. Dobít tady ještě něco dalšího. Tak, co Baldr? A duelista se vrací. Baldr se přitom zranil. To se naštěstí snad vyléčí. Má Blade Mastera, získal prestiž. A našeho vikingského vazala to strašně naštve a bude rival s Baldrem, takže to není nic příjemného. Ale takové věci se prostě stávají. Tak a já si budu muset naklonit nějaký tedy nový vazaly. Asi teda spíš určitě tohodle nejdřív, protože ten má nejvíc armády. Rád bych si naklonil Riksgodyho, ale tam se to asi jako jen tak nestane, takže se nedá nic dělat. Taky nějaký konkubíny by to chtělo, ale tady tyjo není vůbec nic. No. Tady je jediná tato a tím bych naštval spoustu lidí, takže úplně nechcem. Tak, my jsme vyhráli. Zkusíme zabrat hnedka tu provincii. Tady, vedle, takže zabereme Niland, zabereme Tavasts. A s touhle armádou pak budu schopný zabít něco dalšího, mezitím se osvobodí tohle. Occupied by Eretie. To je u nás, to je tohle. To je dobré. Tak. 89, 70, takže vás pošleme napřed. Pesanská revolta. No. A co se dá dělat? Sway, tak co mu můžeme nabídnout? To asi nic moc, protože zase tak dobrý vyjednavači nejsme. Youth of Vigor, 42. Brilliant strategist, compassionate, honest, arrogant. Ale galantní. No tak mu pochválíme mladický zápal, ne? Vidíme, jestli to vyjde. Těch 5 opinion, když má minus 96, je v tuhle chvíli úplně jedno. No, výborně. Vyšlo to. Taky jednou něco vyšlo. Tak, co tady máme dál? Tohle propustíme. Taky prodáme pryč. Dynasty Legacy, výborně, máme 2000. Tak přátelé, co to bude? Co to bude? Kasus Belli minus 20%. A nebo šance zdědit kongenitální vlastnosti o 30%. A nebo teoreticky další dva, ale je lepší opravdu se soustředit na jednu linku nebo dvě, takže já dám asi casus belli. No, co tam je dál? Martial lifestyle, to pak nebudu potřebovat. Better
guests, marriage acceptance, fertility. No, asi dáme tohle opravdu. Casus belli je opravdu... Casus belli cost, jasně. A je to důležitější, protože se to může hodit do budoucna všem. A není záruka, že tady pak nebudeme bojovat proti nějakým silným soupeřům, takže to nechci úplně riskovat. No. Se tohle možná nevyhrajem. No, naštěstí teda utíká pryč. Zůstaneme tam stát a zůstaneme to bránit. Mezitím se naberou nějaký vojáci aspoň. A dobiju mezitím tohleto. Tak, tady se válčí s někým zase. Oh, ho. Control level change, ne. Dobře, no. Tak kde máme pesanty? Tady, 200. No jako vážně chceš říct, že tady teďka jako povstalo 200 sedláků, jo. OK. Tak to už se vážně bojím. Fakt jen 200 sedláků. Pane bože. Dobře, no. A co jsem chtěl? Já jsem se chtěl podívat na... Už nevím na co, ne? Co jsem se chtěl podívat, ale to už je jedno. Tak, šampioni. To bychom možná i využili. 49 má už. Ho! Ten je nesmrtelný. Jestli se nepletu, tak 49 by mělo být. Tam je to myslím stejný. Tady to vidíte, každý bod prowess dá damage 100 a toughness 10. A teď si vemte, že třeba tady klasický, já nevím, pikemeni mají damage 26. No, že a toughness 26. Tak si vemte, že on má tenhle ten jeden rytíř. Má teďka tolik životů, co mají. To je kolik? To je 490 toughness. Takže jako 20 jednotek pikemenů. A ten jeho damage, to jeho zranění, který rozdá v boji, tak je 100x, to je hafo, to je řekněme 5000 a to je stejný jako 200 těch jednotek. Takže je pak směšný, když máte tady, já nevím, 5, 10, no dobře, něco takového kolem 20 jednotek a tenhle ten jeden je silný jako 200 takových jednotek, takže to je fakt jako vtipný. A podíváme se tady, jestli je potřeba přizvat nový. Champion effectiveness 155, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No a pak to jde rychle dolů. Ještě chci tohle. A tebe tam taky nechci, protože jako fakt nula. Ne. Ne. Takhle. Tak.
od těch po těch 9 je to fakt naprtno, od těch 10 nahoru už je to potom dobrý. Nicméně to znamená, že by se docela i jako hodil nějaký navíc. Uvidíme, třeba přijede nějaký dobrý. Necháme se překvapit. Jasně, Rixgory nás nemá rád. A... chtělo by to někde teda vylepšit. Třeba tady. Kontrolu, no, protože ta kontrola je fakt teďka peklo. Vidíme, kam plujou. Jsme vyhráli, můžeme pokračovat dál. Tady se to oblehá. Tak, tady záloha, která pojede sem, ne? To je nepříjemné, tady není nikde dostatečný supply limit. Musím sebrat ještě nějakou armádu a zkusit se podívat, teda pohlídat si, kam tenhle ten trouba pojede. Champion has arrived. 19. Strong. Ale není úplně špatný. 6. Jo, protože jsem paranoidní, tak budu získávat ten stres. Já jsem na to úplně zapomněl. Dobře, nechám to zatím takhle, protože jsem ve stresu. Vidíme, kam jede. Že nechci zbytečně získávat další stres, když to nepotřebuju. Hele, uhu. Aha, to jsou ty pepřiny, dobře, no, tak nic. Tady nic. Ale už jsme na 75%, to už jako začíná být hodně dobrý, no. Někde... Když na ně zautočím rovnou, takhle oběma. Nebudou mít asi kam utíct. Čehož bych měl využít. A tahle armáda může jet sem. Krejt tady těch 500 vojáků. No ten supply limit je fakt těsivej tady. Já to chci právě dělat všechno tímhletím způsobem, protože pokud to neuděláte, a nebudete si to takhle hlídat, tak si zaděláváte na poměrně velký problémy do budoucna, protože když nedáváte pozor a slepě někde takhle zaútočíte a nemanagujete tuto armádu, tak je tam potom strašný nebezpečí toho, že prohrajete spoustu válek, aniž byste chtěli. Takže tomu já se chci vyhnout, minimálně teďka na začátku, když ty síly jsou rozdrobený a potřebuji využít každou jednotku. Protože se snadno může stát, že někde se stane něco, co nechci. Dobře, no. Tu oko a má jenom jedno oko. Takže tu oko dostane. Dostane dáreček. Dobře, no, tak to jak chce. 96%, takže by mělo stačit teďka zabrat tuhle tu provincii a bude konec. Yes. Tak. Bohužel to teda ale znamená to, že jsme v podstatě teďka jenom ukončili tu válku zbytečnou. A musíme teďka čekat, až vyprší ta trus, až se tady podíváme
Trus. Aha. Aha, aha. No pozor, tak to se mění situace. Ona ta trus tam není, protože on neútočil na nás. Ale útočil na někoho jiného, to znamená, že já teďka můžu celkem v klidu. Já teďka celkem v klidu můžu vlastně na tu Fensko zautočit. To je vlastně celá zajímavá volba, teď to tady vidíte. Subjugate. No to určitě udělám. Spojence nemá. Za 300 prestiže získat tohle všechno. Úplně v pohodě, hele. A můžeme to udělat opravdu teďka hned obratem, protože zdroje máme na to úplně perfektní. A vlastně tak přemýšlím, že my sedíme tady. Jestli by tam šlo něco, asi ne, co? A nicméně šlo by postavit další država. To je asi dobrá volba, nicméně se podíváme teda, kde sedí náš syn. Taky tady, takže zdědí Sheeland. Super, takže já využiju ty peníze a udělám tady novou državu. Možná přemýšlím, že bych udělal i dvě. A tím vlastně budu mít tu centrální místo, ze kterého pak budu i verbovat svý vlastní vojáky, protože tam je problém v tom, že... No, nevím, jestli se to někde dozvím. Tadadadada, nevidím to tady nikde. Vím, že tady od Vazelů něco máme, ale tady from domain. Jo, takže ze svý domény já mám jenom 1600 vojáků, takže kdyby mě vyhlásil kterýkoliv z těch Vazelů válku, tak si myslím, že by i vyhrál. Respektive muselo by jich být víc, protože si vemte, že já mám svý Vazely, takže muselo by jich být samozřejmě víc. No, a to jako kombinovaně, ale... Ale zase, když se cítí takhle na koni, tak o to i menší je vlastně... O to menší je ten jejich, jak to říct, ten vztah je horší ke mně. Takže je důležitý držet opravdu nějakou dobrou državu, ale... No available to construct. A proč to není available? Holding... To jako já vím, že to jako poskytuje, ale... Proč nemůžu stavět? Jako mám takový podezření, že vím, proč to je, ale... Jo. Tady to máte. Village Center a Trade Outpost, takže tady, nebo... Ještě možná to bude někde jinde, možná to pak bude někde tady, ale... Potřebuji minimálně všechny tyhle ty projít. Ještě 9 let. Tohle to je taky velmi důležitý pro nás, protože ve chvíli, kdy budeme mít obléhací stroje, tak to všechno bude probíhat mnohem, mnohem rychleji. Takže... Domain limit plus 1. Zajímavý. Hmm.
No, myslím si, že to je tohleto, no. Že to jsou ty jednotlivé državy, které můžete stavět. Třeba se pletu a není to tak, jo, ale nevím, proč bych jako ve svém chief domu nemohl postavit new holding. No available holdings, to znamená prostě, že nemáme k dispozici žádný, který bychom mohli stavět. Neznamená to, že já nemůžu, ale znamená to, že prostě nejsou žádný k dispozici. No, tady jich asi bude ještě dost, takže já bych to viděl takhle. Aby jsme si vylepšili ty vztahy. Champion arrived. No, to já se ještě podívám právě. 16 prowess, 19 prowess. Toho bych ani možná nechtěl, hlavně to opilec, takže taky jako nic moc. Tak, tady jsme třetí, to je v pohodě. Helgum, kde pak máme Helgum? Jo, to je tady vlastně, to já potřebuju, ale na to já potřebuju ten Jamtland. Takže, Jamtland. Květu určitě nechci. Your claims, já mám claimy na celý Jamtland. To je skvělý. Já se teďka zautočím na Jamtland. Ne. Já se teďka zautočím na to Finsko. Jenom počkám, až se mi tady vyháže. Week expired, hooks expired, hooky, jasně, protože jsem je propustil. Toho byla spousta v řadě, takže tohle teď nechci, tohle teď nechci. Konkubína. We are related on the various of channel inbreed. Aha. Fakt. Jako je to z naší dynastie, to je pravda, no. Tak to je blbý, no. No, vazalové chtějí teda pozice v radě. Což naprosto chápu. A mohl bych já... Aha, to potřebuju, ale Riksgody bych musel, aby byl u mě. Takže to nehrozí. A... Takže to je na nic. 15. Nic. Přemýšlím, že bych to třeba nějaký povyměňoval, ale tady teďka není to. To jste určitě. No, takže... Smolík. Někde se tady bojovalo, protože mám k dispozici jenom 17 000 vojáků. Což je nepříjemný, ale tak... Co neděláme? Tak. Tohle. Bude jeden. Tady bude druhej. A přemýšlím nějak to přerozdělit, ještě tady bych dal jeden. Pro jistotu. Tak. No. Takhle. Local levies. 16 000, no to asi ne. Nebo jo. Local levies, 290 co? Dobře, no, tak tady ne. 1400. 290. No a kdybych to udělal teda rovnou. Takhle.
takový pokus, jo. Zkusíme si na závěr videa takový pokus. 16, 16, 16, 16. Takže v podstatě veškerá armáda by se koncentrovala sem. A vzhledem k tomu, že ty body jsou 4, plus tady je teda 5. Tady se... to je dobrý, 3000. Tak by se to mělo rozdělit tak, že tady budou ty 3000, zbyde zhruba 14 a to se rozdělí mezi ty 4, takže by to mělo být taky zhruba kolem 3000. To by byla ta nejlepší možnost. Uvidíme schválně, jak to bude vypadat. Takže Finland. Šup. To je ale smůla. Tak, schválně. Race Armies a uvidíme, co to udělá, jo. A někdo nás volá do války. No to je vážně skvělý. A co to je? To je tady někde dole. Alas. Masuria to je tohle a Memel je tohle. Tyhle dva proti Sambia a Svěce. To jako vážně? Tak to jim klidně pomůžu. Au. No, tak to jste asi nečekali, co? Já taky ne. No, a jsme zase na začátku. Ty krásu. Nemáme ani to Švédsko. Smash Subjugation pořád funguje dál. Takže Subjugation můžeme dokončit. Ty krása. Subjugation můžeme dokončit. Pak budeme muset invadenout Švédsko. Respektive je dost možný, že tam máme nároky. Já jsem se podívat Kingdom of Sweden, takže na Švédsko můžeme zaútočit, protože prostě máme Pressed Claim. Noreger to samý. A Kingdom of Saab mi to samý. Takže je dobrý, že můžu zaútočit na všechny ty tři království, protože na ně mám nároky. Pressed, takže nezmizí jen tak. To si myslím, že je schůdný. No. Není to příjemný. Bude to zase nějakou dobu trvat, ale myslím si, že to... Ježiš, my jsme hrbáč. Ale myslím si, že to půjde. Blbý teďka je teda to, že nás jako nikdo nebude mít rád pořádně. Všichni nás jako nesnáší. Tohle bude těžký. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže by bylo ideální přizvat. No. A to už se budeme starat asi už v příštím videu, nechci to zbytečně protahovat. Takže vidíte, že někdy se stane prostě hold něco, co fakt jako nechcete. Bohužel je to tak. Takže máme ještě jako o zábavu postaráno teďka, dokud nemáte ty větší klejmy, dokud nemáte tu říši, tak vlastně se vám to takhle může postupně krásně rozpadnout. To se hold nedá nic dělat, takže pro tuto chvíli je to ode mě všechno. Já vám děkuju za pozornost, určitě mi dejte vědět, jak to teda teďka vypadá, co se týče kvality toho obrazu, protože je to první video, který jsem se rozhodl natáčet tímhletím způsobem a jsem na to sám zvědavý, jak to teda bude vypadat. A
Uvidíme se u dalšího dílu, takže zatím buďte zdraví, víme, jak to vypadá, ale snad už se blízká na lepší časy a uvidíme se společně u nějakého dalšího videa, tak se mějte krásně, ahoj.